Lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska zahrajeme Roblox a jdu na nějakou oslavu kamaráda. Počkejte ještě. Takže ahoj lidi, vás vítám u dalšího videa. No a jdeme dělat endingy, co pak tu máme? Peníze. Ok. Nějaké ty endingy už jsem udělal. Jen tak se tu povalují peníze. Počkat, mám tam zhrát toto, jo? 3, 3, 4. Pak to máme. Pět, šest, sedm. Počkat, jo. 5, 6. Je sedmička tady. 7, 8, 8. A ty gogo. Here we go. You. Jako já. Opravdu se vystřelit a zabiju tě. No, vlastně já umřu. Tak já půjdu, jo? Dobře, to už nikdy raději volat nebudu tomu typkovi, bo... Díky. Nezajímá mě to. Chtěl bych udělat nějaký ending. Freya Hackers. Ok, jdu za tím. A jestli to skip day. Dobře. Já vypadám, ten můj skin vypadá jako odpadkový koš. Oh no, Larry dead. Co? Ne! Hej, on je pryč z akvária, on tam udělal díru asi. Hej, ne! Umřel axolotl Larry. Tím musím udělat pohřeb. Počkat. Dobře. Je. Ježiši Maria. Klik abec, skip day. Dobře, pořád tu jsou ty. Dobře, shall bring them a cake. Ale musím sníst
toto. Okej. Tak by mě jakoby zajímalo, k čemu to mám sníst, ale dobře. Pardon. Co další, to jako fakt budu jíst ze země. Jak tak vidím, tak jo. Ještě tři. Aha. Tak mu to prostě ukradnu. Díky. Počkej, zase jí vezmu více. Když to tak budu muset dělat? Dík. A to mě stojí docela penízky jako. To bude nějak ending a to je dobře. Okej. Co se stane? Zase od nova. To už jsme viděli předtím. Nepotřebujeme to vidět dále. Wow. Jako... To je tolik endingů. Disk. Co kdybych tam strčil banán? Ale Larry zatím žije. Ne, nezměnilo se. Dorm. Call him a or a again. Don't come. Ok. Jak já to udělám? Co to je? 5, 6, 7. Osm, osm, osm. Já se do zatím lehnu na záchod. Hej, kamo! Zase ten týpek, to je stejný? No, co tu děláš ty? Axolotlovo jídlo? Jako fakt axolotlí. Nebudu komentovat. Ale počkejte si, toto je axolotl. Čekal nějaký ending, ale... tak jako... fakt, tu nemám žádný ending. Já myslím, že pro dnešní video je to vše, moc jsme toho neudělali. A zatím čau. Doufám, že mě nikdo nevidí. Dobrý, nikdo mě nevidí. Co kdybych si tak zašel na záchod? Již já točím!
Doprčit, kachnička vás pozdraví.